Čau, čau. Vítám vás u informačního videa. Vlastně tento rok bude další série ze The Sims 4, tak se můžete těšit. Já jsem prvé chtěl natočit i timelapse. To je timelapse k stavení jako domu. Tak tohle jsem prvé chtěl natočit. Stavení domu. No a pak můžeme udělat nějakou rodinku. Uvidíme, jestli to udělám v timelapse, nebo budu do toho mluvit, to ještě uvidím. No a to bude vše. Jako Simici se hodně posunuli dál. Teď vlastně bylo oznámené The Sims 5 už nějak trochu vlízá. Ale myslím, že The Sims 4 je docela dobrá a určitě ji budu natačit nadále. A jo, je to fajn. Budu hrát buď na PSku, anebo budu hrát na PCčku. To se ještě uvidí, ale většinou na PCčku budu hrát, protože tam vlastně budu stavět domy a tam se to lépe dělá než na PSku, tak je to tak. Dobrý, tak jo, mějte se fajn, určitě se těšte na novou sérii The Sims 4 co nejrychleji a jo, mějte se fajn a u dalšího videa, čau čau.